Asi večer to je. Já jsem dělal váhu včera, takže dneska už mi padl jenom kousek a v pohodě. Těším se, až se napiju, dojím a já jsem připravený na všechny aspekty boje a uvidíme, jestli to bude o taktizování nebo se strhne hned velká bitka. Těším se strašně moc na fanoušky a myslím si, že kolik máme diváků? 6 000, nevím, jestli jsem zápasil před tolika lidima. Možná jo, možná ne, ale to je takový hraniční a na to se moc těším. You will be in the red corner now, so you will have a black one. So put it on and step the scale in this clothes. Good. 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 Hello, hello. The weight is okay. Now I wait to official weight. This is not hard to make the weight. It's you know, it's only 2 kilograms making in the hotel. You're welcome to my fight. It's more. Bam! Dělalo to problém, ale nebylo to tak hrozně jako 8-4. Polák, sympaťák, no. Silnej, mocnej, no. Dává dostat na držku, ne, Davidek je šikovný a i když si většina lidí myslí, že je outsider, tak myslím si, že Mila překvapí, protože mu bude sedět styl na rušky. A myslím si, že je to přesně chlapík, který je vytvořený pro dávu a pro dávový bomby a bude to super, takže se na to všichni moc těšíme. Těším se, až se podívám soupeři do očí a konečně budeme vědět, na čem jsme. Neberu to nějak jako... už je to sice součástí toho zápasu, ale prostě podíváme se do očí a tam se uvidí v té klaci až zítra. Miroslav Inkvizitor Brož. Veltrová váha 77.4, 77,4. Míra nastupuje do svého 15. zápasu, 11 vítězství. Takže to bylo tak, že jsem se fakt těšil, až to doplním, protože jsem prostě celý týden jsem o tom prostě hodně pracoval, abych to hodně vyskazoval a teď musím řádně nabrat zpátky. Při zápasu to totální válku. To, co jsem dělal předtím, tak uvidíme, jak na to přistoupí Emanuel Dava samozřejmě, ale určitě do toho taky půjde, takže si myslím, že to bude pořádná štípaná, co od toho všichni počekají. 77,6 kg i Andrej Kalašník s trenýrkami naplnil přesně ten limit, který si mohl dovolit. Váha úplně v klidu. Já si myslím, že v tomhle jsem profik, vždycky se snažím nehubnout moc, prostě držet si nějaký ten zdravý standard a vyšlo to úplně ideálně. Beru tenhle zápas seriózně, jak každý jiný, jelikož prostě musím vyhrát, když se chci posunout. Je to důležitá zkouška, ale zase připravoval jsem se dobře, myslím, kvalitně, takže je na čase to ukázat. We were talking about this fight with Stefan in Czech Republic many years and finally we did it. So I'm so happy to have you here. 93 kg, 93 kg, it has to be exactly 92.8. Good fight, exciting fight. A lot of violence, a lot of damage. Tune in tomorrow. Pomalu, ale jistě, slowly but surely, přichází Viktor také na váhu. Jakožto poslední muž celé karty čekal nejdéle ze všech. 92.9, 92,9, je to tedy bez problému. Nemám na pečino, ale mám připravený jídlo, ale hlavně pití. Tady můžete vidět, mám tady roztok číslo 1, roztok číslo 2, pak ještě mám roztok číslo 3 na pokoji a pak až teprve dojde na nějaké jídlo, takže všechno je to připravený. Teď už mě čeká jenom to je jenom ta zábavná část, teď mě čeká, jak jsem řekl, dojíst, dopít a pak hlavně ten zápas. Takže už můžu konečně se soustředit na zápas a prostě dát všechny myšlenky tam, kde mají být. Teď jdu na veřejný vážení, mám tam dva hosty, Melona, Petráška, Matouše Juráčka. Povídáme si o tom, jak oni vidějí svůj turnaj, respektive ten zítřejší turnaj, jak to vidí svýma očima. A především budeme dělat soutěž pro lidi, o vstupenky, aby to taky mohli všichni vidět naživo. A tak, těším se na to, bude to skvělý. Velký potlesk pro Adama a Míru, pánové, děkujeme za účast, Adame. Strecha nákupného centra Harfa vedla O2 areny a On2Universa a vážení OKTAGON28. Aktuálne Oliver hostí vlastne ľudí nejakým úvodným slovom a privítaním. Bude má pre nich vypravenú aj súťaž a potom už za pár minút začne oficiálne verejné váženie. Takže všetci, ktorí prišli a ktorí nás sledujú na streame práve, tak si užijú vlastne ďalšiu zábavu cyklusu OKTAGON. Dobré odpoledne, dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové. Vítejte na ceremoniálním vážení Oktagonu 28. Nejlepší obojživelník v tuto chvíli v České republice, protože zvládá jak K1, tak velmi úspěšně MMA, kde se neustále zlepšuje. Zatím 3 zápasy, 3 vítězství, 3 ukončení. Matěj, Money Peňáz! Tak ten staredown, jako já to nějak extrémně neprožívám, prostě se podívám na soupeře, vím, jak vypadá, soustředím se a to je pro mě celý, jako myslím si, že to neřekne, jestli seš lepší nebo horší. Bude money make. Tak už se cítím líp, ta nejtěžší část je za náma a teď už jenom to příjemný, no, tady fanouškům se ukázat, jak jsme hezký a jedem domů, no. A co staredown, plánuješ něco extra? Ne, to není potřeba, jako to se ukáže v kleci, tady tyhle šoškárny, na to já nejsem. This is my bro, Damien, he has a lot of experience on the MMA. He fight in Cage Royal, he fight in a lot of organization. Today he fight for the Octagon and that's a great thing, very great thing. Za Team Sport Team zítra v rámci Nerudova poháru Leo Brichta! Brichta versus Lapilu, souboji dvou postojářů na turnaji Oktagon 28. Přichází muž, který vůbec poprvé zazoval do veltrové váhy a dal to na pána za Goldfingers Team. Petr, MONSTER KNÍŽE! BRITO versus KNÍŽE, hlavní předzápas turnaje Oktagon 28. Týmová porada ještě bude, nebo respektive povážení tam společně na večeři, tak tam ještě se o tom pobavíme, ale zároveň ono už to je všechno probrané, všechno jsme si už řekli, samozřejmě je důležitý být pospolu a nějak mít prostě sdílet tu atmosféru. Greg běžel někam tam, ale vůbec nevím, na pódium se mnou asi nepůjde, na pódium se mnou půjde Jason, ale Grega si pohlídat, to není jen tak. Octagon. I love it. Beautiful country, beautiful people. We went to Poland today, we went to Germany today. And our friend loaned us a vehicle. And now we're here in Dinosaur Park. And here we are. Titulový zápas, 93 kg, Pešta versus Pütz. Stefan, just a word. We were planning this many years and finally we did it. I'm really excited. What we can expect in tomorrow's fight? Hey, you can expect fireworks. It will be a hell of a fight and I'm really looking forward to terminate Viktor Pešta here in Prague. Any exact prediction for how? Predictions. Come to the fight and watch. Okay, thank you very much and good luck for tomorrow's fight. Stephan Pütz, dámy a pánové, říkal, že zítra nás čekají ohňostroje a že žádnou predikci nemá, že bude terminovat Viktora Peštu, co na to on? Každý povídá, jak mě bude terminovat a tyhle ty keci, ale to, že má přezdívku Terminator, Možná mu to pomáhá psychicky, ale až dostane ránu, tak uvidíte, že je to jenom člověk. Nějaká predikce? Čeká nás postoj nebo zem? Ale predikce je taková, že dostane pěstí do obličeje. Dámy a pánové, pro dnešek je to od nás vše. Věřím, že to byla ta nejlepší poznámka na závěr. Děkujeme, že jste vážili cestu, že jste si na nás udělali čas.